тогда блин. Сколько же я? О, там еще один. 52. Факт? 52. В тому одному плюне прибила барва в 4 мудра. Ага. Ten pravou prostě. Ty to zhaslo, ty to do toho narazí a spadne. Ten super, co to jako je. Že to bude 4K tady to bylo. Víte, tady na 4000 to bylo. Ten to jako se hvězdy myslíš? Ty propadají. Spadl před dvěma roky na Kalorstrově vysoké. Mm-hmm. Tak uvidíme. Rozhodně lepší než hodně strojky. Jsi to neorganizoval? Co? Ty drony. Ne? Ani nemám rušičku. Jsi to ním. Включена на видео то, что нарушает рушечка. Не поняла. Но есть рушечки, чтобы дроны не летали, то, что нарушает электрические сигналы, говорит, что у него нет сейчас. Ёшка! Jak to dělá? Tak kouzlo, Láďo. To je všecko, jdem dolem. Tak jo. Jsou lízátka od kolotočářky. Zčuchnou se? Zmrzlina bude. No, zmrzlina, jo? Ne, ne. Tak, skončíme. Bude kdo? Ale kde bude? Zmrzlina, kolačkouka. Zmrzlina. Tady už to někdo vidí. My nechcem spoilery, jo? Nikto neviděl. A tam potom bude ta síla na starostky. Vlastně. A ty to malo drobno. Co to je? To je 105 to teda starostky. I Peťa Gordon. Ani semia. Městě. Neurazíš Švagrovou. Co? Neurazíš Švagrovou. To tak ty, no. No ty můžeš koho polít. Co by bylo divné, kdybys to nedělal. Já to piju úplně do kruzku. Počkej, od čím se to napadalo. Co je to takové? To je sanky. To je autoško elektrické. Ne, to je to bourací autíčko. Co je to? No, je to mašinka, která na boura? Ne, je to na kolotočí. Na čem jezdí Monika Stadeáška. Na boura? Na boura, uvidíme. Jestli na boura odrazí se zpátky. Teď kurva, kdyby se měli dva pítky. Když jsem myslel, že tam drejí? Bude to efektnější, no. To je reálně mnoho jich tam. Když nám mrhali, že? 42 gada. No, navěrna. Šitat nebudem. Co? Jedno? 52. 52. 52. To vypadlo si každého chlapu. To asi určitě. To je ruka. Это аттракцион. Да, аттракцион, смотри. Кажется, вимка. Деформуя. Это аттракционка? Да. Каждый мужчина там взял пенис. Ну, я тоже. Это кактус. Одно, так бьё? Так что ты учишься? Как уже у нас бег? Нет, это я туда хотела, этого не было. Нет, да. Mm.
No, Galoška nám právě chtěla, říká, na to chci jít. Hledali jsme, hledali a nezašlo. Ale tam musí být jaký. Od nikdo co nebo? Co? Co jsi tam na populární? Populární karusel to je. Lodička taká flexibilní. Lodička nedoplyla. A byl třeba po měsíce. Co urve? A ne, drží se. Ne, není jich to tolik dneska. Chce to vrchu každý kolotoč? Dá, jestli to vrchu. Pokud bude plnit ta všechny kolotoče, to nedlouho. Zbíječka. Kolotoče z pohodě, kde tam byly stánky. Zbíječka. Ohňostroj. O koho? O co? O koho? Ohňostroj. Ohňostroj? Koho trefí? Je to muchamor, muchamor. Já to je... Hryb. Dobře. To je těžký. To je těžký říct. Nostroje. Já to ještě mám nic? Nie? A ja mám v tomto smeru. Niektorých vecí mám bez nich. Wow, klasno, ne? Tak to by hodne blbie přistávať. No. Co? Přistávať si rád. Točka, blbie sa přistávať. Holky, vy to točíte? Jako pivo by sa si nepřistávať. Hudson, na to točí. Jo, Hudson, jo, jo. Tady vlevo, jo? Jo, jo. Dopravo, jo. A to bude asi horská dráha. Wow, krute. A to je skokanský lístek. Amerikanský gorky. A ten první zastaví a ten druhý do něj na tak. Odpadá. Takže bude tím už. Proč padá? Je jim to dobro. Ta nahoře padá. Co si trošku musel brýt? Čo, grt, medveno, da? Da, ten mu vykolejil. Pochož na tufelku na ženskou. Galška tam viděla lodičku. Ale jako ženskou lodičku. Botu. No. Na vtorek přistavě se. Ili trubka kuritelná. O, da, da. To je Jelena? Kapela? Kulec. To jsem poprvé vůbec slyšel. Má to hodně. Tu se vybíjí baterky a potom končí. Jo, jo. Má někdo rušičku? Srdéčka bude. To je krásné. To mi krbě. Klasné, da? Ještě by tím proletěl šipka. Ještě by tím proletěl? No. Se chlapci divili. Co? Vlezu by se tam na 8 metrů rozpětí, tam se vlezu. Já si myslím. Teď už ne. Teď už by se asi mohl. Какое-то животное будет, нет? Какое-то акула. О, кубик, рубик будет. Рубикова коста. Ага, да, да, да. Кубик, рубик. Если смеешь, что рубикова коста, я смею. Чисто вайди, аси. Можно. Лего, лего. Lego? Lego. Že přistávají. No to lepší ten fireverk. Jo. Na mnoho. Je to lepší než dělání stroje. To se bylo. Ale chtěl by to zvonit u těch polkas. Co
Já se nedivím, jo? Když jsi jiný level.